Krásný den, milí posluchači. Fantazy pohádka Princezna zakletá v čase se brzy dočká pokračování. A kdo ví, možná z ní bude i trilogie. Naším hostem je muž, který stojí za filmovou hudbou a částečně i za scénářem pohádky. Skladatel a scénárista Lukáš Daniel Pařík. Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Naším hostem je Lukáš Daniel Pařík, muž, který má na svědomí hudbu a částečně scénář k pohádce Princezna zakletá v čase a Princezna zakletá v čase dvě, která čeká na svoji premiéru. Tak je hotová, už jen se čeká nebo se ještě intenzivně pracuje na dvojce? Tak samozřejmě, už je to střížený, ale pořád jsme ještě ve fázi postprodukce, což znamená, že já jsem si sem do studia odběhl od, od skládání hudby. A v Ostravě jak ve Studio teďka připravuje ještě speciální triky, protože tam je spoustu kouzel, takže ještě pořád se na tom pracuje. Je pravdou, že ta pohádka má největší počet efektů vůbec? No, v české kinematografii, Česk... jo, jo. A tak ono je potřeba si říct, co to vlastně znamená. <coughs> Vždycky náš producent Viktor Krištof to hrozně rád uh, konkretizuje, protože za VFX nějaký zásah nebo nějaký speciální efekt se bere každá retuš, jo. Což znamená, když má třeba herečka dírku po piercingu, tak se to musí to. Ale... A to už je efekt. A to už je efekt, ale Aha. to, tohle my nepočítáme. My fakt počítáme ty kouzla a ty speciální efekty, které jsou opravdu vidět a který ten divák si má užít. A těch, e, i těch máme vlastně nejvíc. No. A můžete nějaké prozradit? Nějaký ten efekt, trik? No, tak teď si musím zamyslet, abych abych něco neprozradil, ale minimálně e, velká část toho filmu se odehrává ve městě, kde se lidé přeměstňují skrz portály, A takže tam máme vlastně tady to portálové cestování. No a za další, e, to je město alchymistů, kteří pracují s kouzelnými runami. A ty runy samozřejmě, oni nějakým způsobem s nimi kouzelně pracují, kreslí je do vzduchu a tak dále, takže takhle nějak to, nějak to funguje. Hmm. A víc asi nemůžu prozradit. říkám si, co to je, jakoby přesun přes portály nebo... Um... No to znamená třeba, že jste na Václaváku a potřebujete být prostě třeba za pět sekund v Paládiu. Hmm. A tak prostě projdete, ale třeba jak je, já nevím, na můstku, tak tam prostě nesednete na metro, ale projdete portálem a najednou vycházíte ah, ve footcourtu v Paládiu. To, kdyby by bylo možné v reálném životě, to by jsme byli rychlí. No, to by bylo super. Vy jste, vy jste tedy <hým> i se podílel na scénáři. <hým> Čím jste vlastně přispěl do scénáře? <hým> no, <hým> jak jste se k němu dostal k psaní? Takhle, to začalo už na jedničce, kde vlastně původně jako skladatel byl dán scénář ale producent Viktor Krištof právě tak věděl, že já píšu i scénáře, chtěl na to znát nějaký názor, no a nějak z společné diskuze vyplynulo, že, že, bych ten scénář měl psát a to v synergii s panem režisérem Petrem Kubíkem a v občasné synergii právě s Viktorem ještě, který tomu přináší taky spoustu svěžích nápadů. No takže takhle vznikal scénář na jedničku, no a když jsme se rozhodli, že budeme dělat dvojku, tak to trio vlastně zůstalo stejný, což znamená, nejvíce scházím já a Petr. A já to vlastně píšu s tím, že, že, to ale neustále vlastně jako stejně komunikujeme spolu my dva. No a čas od času se právě scházíme s tím Viktorem. No a nezdržuje to, kdybyste ten scénář psal vy sám, tak nebyl byste rychlejší? Přeci jenom tady konzultujete, měníte, možná se i hádáte někdy, nevím. No, každopádně. <laughs> ale my to máme tak, bych řekl, že Takhle, my jsme všichni tři hrozně jako silné osobnosti. Jejda, ty což prostě. Se. No, což jako ono to samozřejmě v ten moment uh, chce ty ega potlačit hmm. a museli jsme se s tím naučit pracovat a prostě vyhrávat ten nejlepší nápad. Na druhé straně jsme tři, takže můžeme hlasovat. A to je fajn. Tak kdo určí ten nejlepší nápad. No, no, musí se to odhlasovat, musí se to odhlasovat. A samozřejmě možná rychlejší by to bylo, ale já jsem docela rád, že to děláme ve třech, protože těch nápadů je víc a víc hlaví víc prostě. Povídáme si o pohádce Princezna zakletá v čase, která se brzy dočká vlastně premiéry, tady druhý díl se dočká premiéry. V čem je jiný? jsou nové postavy ve dvojce? Mm, jsou tam nové postavy, to je jedna věc. A druhá věc je, že se to ještě dál žánrově posouvá. Vlastně první díl tak byl mix pohádky a fantazy, kde pořád převládala ta pohádka a fantazy to bylo tak jako lízlý. A to z toho důvodu, že my jsme to strašně chtěli dělat to fantazi, ale nevěděli jsme, jak to vezme český divák. Navíc ve srovnání se zahraničními tituly, kde prostě fantazy má úplně jiný rozpočet, než můžeme mít my, tak bylo těžké vytvořit něco, za co se nebudeme stydět a co se nebude trapný. Ale lidi to vzali mnohem líp, než jsme čekali. A takže jsme šli ještě dál do toho fantazy. Takže je to víc fantazy, to je první rozdíl. A co se týká nových postav, tak ty tam jsou. Nejvýraznější je asi Vojta Kotek, který doplňuje tu, tu hlavní trojici, což je Eliška Křimková, Marek Lambora, Natália Germány. Takže Vojta Kotek se přidává v roli alchymisty. Uh, a vedle Romana Zacha, který byl i v prvním díle, tak je Karel Dobrý teďka, Petra Nesvačilová a myslím si, že to je asi všechno z těch, z těch men teďka. Víc hmm. si nespomenu, do se omluvám, doufám, že nedostanu. <hým> Jak jste vlastně <hým> přišli třeba na názvy jako Království, Calderon nebo Oberon? <hým> tak. No... Na fantazii je krásný to, že všechno má velkou hloubku, že všechny ty věci by měly něco znamenat a měly by být nějakým způsobem uh, svázaný. Uh, takže uh, já jsem vlastně, uh, když jsem začal pracovat uh, s klukama na jedničce, tak jsem vytvořil mapu. A tu jsem si rozdělal na regiony a říkal jsem si, jakým jazykem by asi tak kde mohli mluvit. A to jsem vlastně, když jsem potom vytvářel ty samotné názvy těch regionů, království a tak dále, tak jsem si vždycky vzal nějakou jazykovou skupinu, nějaký jazyk, který je tomu podobný, tomu, co jsem cítil, a vlastně jsem vytvářel nový názvo sloví na základě na základě skutečných jazyků. Mm. Z čeho tedy vznikl třeba ten kalderon? Calderon Království. No, já už nevím, co to bylo přesně za slovo, mm -hmm. ale bylo to z italštiny, mm -hmm. protože celkově kalderon my, my stylizujeme tady do, do Itálie, no. Hmm. Vy jste zmiňoval německou herečku <coughs> Natálii Germány, která hraje princeznu Elenu. Proč slovenská herečka? No, protože byla nejlepší. <laughs> ona, ona přišla na casting e, na jedničku mm -hmm. a teď já jsem ji uviděl a ona původně dokonce snad šla na tu Amélii, na to, co hraje Eliška Křenková, e, v prvním pokusu, protože tam byly vždycky dvě holky, jedna hrála princeznu, druhá hrála Amélie. A myslím, že Natálka původně zkoušela Amely, a potom si to prohodili. My mm -hmm. jsme to koukala a říkám, ty byla, to je úplně, ale úplně přesně to, co jsme napsali. A vím, že už bylo k pocastingu, už jela, jela zpátky do Bratislavy a my jsme ji zavolali, byla na nádraží, úplně jak v americkém filmu, a říkáme, prosím tě, můžeš zůstat ještě do druhého dne, my bychom tě chtěli zítra na kamerovky, ale na princeznu. A takhle to vlastně vzniklo. Hmm. Věděli jste už při psaní scénáře u některých postav, kdo je bude hrát, nebo u všech byl casting? No, takhle. My jsme věděli třeba o Marku Lamborovi, protože jsme měli na něho, za prvé jsme měli perfektní ohlas a za druhý, myslím, že režisér Petr Kubík se šel podívat do divadla na něj mhm. a my jsme tak jako tušili, že bychom to chtěli dát jemu. Honza Revaj byl jasný jako král. A přemýšlím, jestli ještě někdo. Jo, Simona zmrzla, jako Murien, tak ona sice, myslím, že jsme si ji nějak jako vyzkoušeli na kamerovkách, ale věděli jsme, že jí to chceme dát. No. Hmm, takže některé role už byly, řekněme, téměř předem obsazené. Pohádka byla nadebovaná i do angličtiny, kam hmm. všude se dostala. No, tak to jste mi dostala teďka. Já vím, že to bylo, že to bylo jako nejvíc protože Netflix, kde, kvůli kterému jsme to vlastně dabovali, tak, tak on, on, to má tak, že prostě prodává do určitého počtu regionů. A tuším, že my jsme byli prodaný do nejvyššího počtu těch regionů, jakožto český film. Ale nevím už do kolika. Vím, že určitě to bylo v Polsku, tak samozřejmě na Slovensku. A když to bylo v angličtině, tak předpokládám, že to šlo asi i do Německa, do Rakouska. Nevím, nejsem si tím jistý. Naším hostem je skladatel Lukáš Daniel Pařík. Záměrně jsem použila jen skladatel, protože se budeme bavit o hudbě, kterou jste složil. Tam za řekou. Ano. Soundtrack nebo úvodní píseň, chcete-li. Jak jste postupoval, když jste ji skládal? No, byla vlastně otázka stanovená na začátku, jestli, když děláme fantazy, jestli se nám tam hodí písnička. A já jsem si říkal, jo, hodí, určitě, přece fantazy má spoustu písniček, ale rozdíl mezi fantazy a pohádkou v rámci písniček je ten, že většinou jsou ve fantazy písničky, které pocházejí z toho daného světa, jak kdyby to byla třeba lidovka z nějakého fiktivního království nebo tak. A takže takhle jsem k tomu přistupoval tudíž jsem nechtěl, aby tam hráli elektrické kytary a, a, a baskytary a tak dále. To je jedna věc. A druhá věc, pokud by to měla zpívat postava, což nakonec zpívala Eliška Křinková ve filmu, tak jsem chtěl, aby to fakt strašně přirozeně vypnulo z toho děje, a nebylo to jako na sílu, tak teď si jdeme zaspívat všichni a budeme tancovat prostě a tak. Takže snažil jsem se jako by o co největší autentičnost v rámci toho příběhu. Mm -hmm. Že Eliška Křenková hraje, hraje a najednou začne zpívat. No, oni, oni jsou vlastně jako v situaci, kdy to vybízí, protože jsou u ohniště, jsou zoufalí, nevědí vlastně, jak pokračovat dál. A ona začne zpívat lidovou písničku. A ta lidová písnička nakonec slouží jako pro nás filmařsky tomu, že se přesouváme potom záběrově do jiných lokací a ta písnička se přesto liné, vyne a vypráví dál ten příběh. A, a a tak. A od začátku jste počítal s tím, že to bude úvodní píseň, tato pomalá skladba? No, takhle. Já, my jsme si řekli, že chceme teda písničku ve filmu, ale já jsem třeba vůbec nevěděl, že, že se z toho stane jako titulní písnička v pravém slova smyslu. Hmm protože uh, to mělo být prostě jenom uvnitř toho filmu, jo, ale nakonec uh, se nám všem zalíbila, štáb si ji pořád zpíval, všichni jsme si ji zpívali, a uh, tak jsme si nakonec řekli, že bychom mohli natočit ještě druhou verzi, kterou jsme natočili s Terezou Maškovou a ostatními herci, ta má jinou aranč, má popovější nádech, uh, a tu jsme nakonec, myslím, dávali i k titulkám, takže vlastně takhle vyšla ve dvou verzích, ale původně to nebylo určitě takhle plánovat. Vy jste dokonce získal ocenění zdalek Los Angeles. Jak tam se dostaly vaše skladby? No tak tam vlastně byla přihlášená princezna jako celý film a ta cena nebyla za, za tam za řekou jenom, ale celkově za soundtrack. A já teďka si už nevzpomínám, za co všechno vlastně LA Awards byly, ale určitě tam byla i režie, myslím si, že tam byl, že tam byl scénář, že tam toho bylo víc. Hmm. Vy jste autorem veškeré hudby v pohádce, nebo v pohádkách dneska už. Je tam také výpravná epická hudba, bez toho se fantazi neobejde? <laughs> bez toho se neobejde, no. Bez toho se neobejde, protože um, to je s tím prostě spojený a dnešní divák je na ten žánr zvyklý. Hmm. A... Myslím si, že mít mít prostě fantazi bez pořádné hudby, kde je celý orchestr, tak to prostě nebude mít ten výraz. No. Hmm. Pro vlastně první díl Princesny Zakaté v čase, řekněme, že úplně nevyšla premiéra, dost si <laughs> dotkl COVID až opravdu velmi nešťastně, tak doufejme, že dvojka na tom bude lépe. Usilovali jste o to, aby se vysílala pohádka o Vánocích, ať už jednička nebo dvojka? No u jedničky jsme o to neusilovali, protože e, český publikum e, je vlastně v určitém slova smyslu konzervativní směrem k tomu, na co se dívají na štědrý den a většina lidí opravdu se dívá na ČT jedničku mm -hmm. a tam my jsme nebyli, my jsme pod primou a věděli jsme, že v ten moment by nás to asi, co se sledovaností týká, zabilo. Takže my jsme byli před Vánoci já teďka už si nespomínám, který měsíc byl ten premiérový, ale na štědrý den by to nebyl chytrý nápad. Hmm. Když říkáte, ano, o konzervativní divák, <coughs> tak když jste vlastně uvažovali vůbec o tom, jestli takovou pohádku, kde je fantazii udělat, tak uh, přemýšleli jste, jestli vůbec jakoby do toho jít, protože prostě český divák je konzervativní. No to jsme a teda pohádka přemýšleli. <laughs> A pohádka a fantazii a... Přemýšleli, no, uh, protože na jedné straně to je jak u muzikantů. Prostě někdo strašně rád hraje určité ty budby, které je neuvěřitelně kvalitní a tak dále, ale třeba posluchač ho nemusí vzít. A vždycky je to prostě potom uh, o tom uh, to risknout a jít s tou autenticitou a nebo nejít. Ale my jsme, já si myslím, že jsme velmi citlivě hledali ten kompromis mezi českou pohádkou a fantazi a e, opravdu jsme vyvinuli velkou snahu najít dobrou kombinaci, nějak ten koktejl umíchat prostě. A samozřejmě jsme se báli, tak vlastně byli jsme v tomhle prakticky první, takže jsme nevěděli, jak to vezme, ale tak jsme to riskli. A dneska je to risky-zisk? <laughs> no, já, já já to určitě cítím, takže ano, protože český divák to vzal mnohem líp, než jsme čekali, a na základě toho vlastně v té dvojce se můžeme ještě dál posouvat do toho fantasy žánru. Český divák se vyvíjí. Slyšeli jsme píseň, úvodní píseň k pohádce Princezna zakletá v čase, tam za řekou, zpívala Eliška Křenková a autorem té skladby, ale i textu, což jsem se teď dozvěděla, že i textoval Lukáš Daniel Pařík, náš dnešní host, když jste psal tuto skladbu pro Elišku Křenkovou, přeci jenom je to herečka, tak což nemusí být zase záruka, že bude i dobře zpívat. Tak jak jste to vymyslel, než jste tu skladbu předal Elišce k naspívání? No já jenom řeknu, že tahle verze to byla verze, kde zpívala Tereza Mašková. Tohle zpívala, pardon. Tohle zpívala Tereza Mašková. Tak to jsem popletla. Ale vlastně nic se neděje. Ale co se týká Elišky, tak já jsem Elišku v té době moc dobře neznal. Takže já jsem se podíval na nějaký díl, nějaké talkshow, ve které byla a ona tam zpívala. A já jsem zkrátka si z toho nějak odhadl její rozsah a v rámci toho rozsahu hlasového jsem vymyslel melodii a věděl jsem, že to bude fungovat. No a současně nějakým způsobem jsme spolu o tom potom mluvili a dali jsme tomu určitý hrecký výraz, který tomu strašně pomohl a myslím si, že na základě tady toho všeho to vlastně vznikalo hmm. tak organicky. Kdy vlastně se všude natáčelo, ať už princezna zakletá v čase jedna a dva. Vraceli jste se na stejná místa? Vrátili jsme se i na některé stejné místa. Vlastně úplně jako klíčovým místem je je resort Sobotín, který je současně partnerem. A vlastně to je zámek Prince, prince Jana v Calderonu, ale jinak jsme se samozřejmě vrátili na Bouzov, protože uh, tam je domov princezny Eleny a Amélie. Uh, jinak jsme se vraceli i na Točník ve dvojce, v jedničce tam sídlila čarodějnice Murien a teďka, já si nevím, co jsme tam teďka natáčeli, ale vraceli jsme se tam taky. Jo, vlastně jsme tam natáčeli, ano, vězení, vězení. A jinak, ale jako nejvýraznější lokací celkově pro dvojku byly Barandovské ateliéry, protože na Barandově je vybudovaný celý velký středověký město, původně pro Nightfall seriál. Natáčelo tam Evil of Time, a my jsme se tam vlastně s nimi vystřídali a my jsme tam natáčeli princeznu. Takže prakticky polovina filmu se odehrává v naprosto úžasných kulisách, kam prostě jezdí natáčet hollywoodský projekty a za to jsme strašně rádi. A jestli na dne se do nich dostat, nebo jste měli štěstí? No, tak do těch kulis. Tak... To, je, to je, tak strašně dobrá otázka. To byl, to byl nervák, jako tohle. To bylo strašný. Ale není to jednoduchý. Není to jednoduchý, ale máme šikovného pana producenta, takže nakonec jsme se tam dostali. Pohádka, tedy princezna zakletá v čase, je pohádka, Co vás láká víc? Pohádka nebo právě to fantazi? No takhle, já si dovedu představit, že je e, nějaká pohádka určitě lepší, kvalitní, než nekvalitní fantazi. Ale já obecně samozřejmě víc tíhu, tíhnu k fantazi. Hmm. A už jako dítě jste tíhnul, nebo co jste třeba sledoval, když jste byl mladým chlapcem. No, dětem. takhle, já, já pořád čekám na dopis z Bradavic, upřímně. <laughs> Takže, <laughs> uh, já si... <jsem>, nepřichází. <laughs> ne, zatím asi na mě zapomněli, ale uh, já jsem samozřejmě vyrostl na Harry Potterovi, já jsem ho dostal, první díl jsem dostal v 11 letech a hry mu bylo 11. Takže já jsem přesně ta generace, která opravdu chodila do knihkupectví v den, kdy byla, byl nový díl, tak my jsme šli ráno, když se to otevřelo a koupili jsme si ho tam a dostali jsme tu knížku v kovových kotlících na lektvary. Takže já jsem fakt vyrostl na hry. Hmm. Na Zaklínačovi, na té knižní předložené, na tom seriálu samozřejmě. A potom takové věci jako Narny, a tak jsem měl taky moc rád. Když zmiňujete Harry Pottera, vy se občas potýkáte s otázkami typu, že jste jakoby vlastně skopíroval Harry Pottera, tedy v té fantazi pohádce, princezna zakletá v čase. Jak na to reagujete? No, uh, takhle, pokud mi někdo řekne, uh, že jsem něco skopíroval, nebo že jsme něco skopírovali, tak moje následující otázka zní, já vlastně jako co přesně, jako jestli ano, tak bych rád věděl, co, protože to rozhodně nebylo vědomí. A většinou se mi dostane odpověď, no vy tam tak kouzlíte. A já říkám, aha, ale ono se v českých pohádkách obecně kouzlí, protože v pohádkách se zkrátka kouzlí. Takže tam většinou ta, ta debata končí, no. <laughs> Já si opravdu nemyslím, že jsme cokoliv, cokoliv skopírovali. Kolega tady řekl eh, mezi, mezi vstupy, <laughs> že, že Harryho, Harry Potter byl skopírován ze Saxony naší české. že? No, tak to se sedí samozřejmě, to je ano. <laughs> Do Alex a Host dnes přišel skladatel a scénárista Lukáš Daniel Paří, který se podílel na pohádce Princezna Zakletá v čase, ať už jako scénárista nebo skladatel hudby. Nicméně ten první díl měl nelehkou premiéru, protože zaútočil covid. Jak jste se s nimi pořádali? No tak potom, co jsme se probrali z hluboké deprese, tak vlastně samozřejmě premiéra se musela odložit. Ona původně měla být v březnu a to byl ten březen právě, kdy byl první lockdown vyhlášen a ten přišel týden před naší premiérou. Takže jsme ji museli odložit, odložili jsme ji na září. No a do té doby jsme vlastně čekali, jestli to vůbec bude, Protože jsme nevěděli, jak, jak vlastně s tím lockdownem bude dál vláda pracovat. No, a tak jsme dál tvořili, protože jsme cítili se nějak jako ne, neuspokojení tím, tím kontaktem, prakticky s těma fanouškama a tak. A takže jsme začali tvořit. Tvořili jsme povídky, které nám herci z pohádky přímo nemluvili, natočili a ty jsme potom vydali. Myslím si, že díky tomu. Uh, vám vznikla strašně krásná fanbase na sociálních sítích, no a z nějaké společné diskuze s, těma, s těmi fanoušky tak vlastně z těch povídek potom vznikla i knížka. Uh -huh. Takže uh, tu knížku jste mi přinesl, moc za ní děkuju. Povídky a svět. Čili covid jste využili k tomu, aby vznikly povídky. Tak, pracovali jsme dál prostě. Uh -huh. <laughs> Takže se vás nic jakoby, nezastavilo. My jsme mluvili o tom, že je tedy první díl, druhý čeká na svoji premiéru a bude trilogie? Nebo jaké jsou plány s pohádkou Princezna zakletá v čase? Vlastně plány jsou takové vytvořit první český filmový univerzum. To znamená, já nevím, třeba Star Wars je filmový univerzum, Marvel je filmový univerzum a to bychom chtěli. A filmový univerzum se vyznačuje tím, že v rámci stejného světa máme více příběhů, byť třeba i seriálů o různých postavách v různé době. A samozřejmě trilogii my bychom rádi, a dokonce máme i, máme i nápad na dva další filmy, popravdě. A máme hlavu plnou nápadů na seriály, všechno možný. Ale to by bylo krásný, ale teď strašně závisí na tom, jak se podaří ten druhý díl. Teď myslím v rámci úspěšnosti v kinech. Jestli lidi přijdou, jestli se na to podívají, jestli se jim to bude líbit. A když jo, tak do toho prostě praštíme. Kdy se můžeme těšit na premiéru? 17. listopadu je vlastně první veřejná premiéra, takže od té doby můžete chodit do kin. Ale jinak my jsme, my jsme vyhlásili ještě takovou super akci, protože my hodně komunikujeme s fanouškama. Tak oni nás podpořili několikrát na startovači, právě protože my jsme byli strašně škodní na tom covidu a říkali jsme: Hele, pokud chcete knížku nebo pokud chcete druhý díl, tak budeme strašně rádi, když nám ale pomůžete. No a teďka jsme vyhlásili zrovna nový startovač. A tam je možný získat jako jednu z odměn vstup na e, premiéru, která už je ale 8. listopadu ve Slovanském domě. A ten den bude probíhat pět exkluzivních, exkluzivních projekcí společně s herci, společně s tvůrci, takže se tam s náma můžou ty lidi potkat. Ano, vy jste velmi aktivní na sociálních sítích, dokonce jste nechali i nahlédnout e, diváky a fanoušky do zákulisí toho natáčení. To jste. Vymysleli vy nebo fanoušci si o to sami řekli? No, my jsme přemýšleli, co by nám udělalo <coughs> radost. A kdybychom, jako diváci, měli něco rádi, a tak jsem si říkal, no tak já, kdybych mohl přijít prostě do Star Wars a zahrát se Strong tak to já bych byl fakt nadšený. A hmm. i kdybych to mohl zametat, tak bych byl nadšený. <coughs> Takže uh, jsme to divákům nabídli, myslím, při nějakém live na Instagramu. A samozřejmě, jo, to by bylo skvělé, to by bylo super. Takže jsme o tom přemýšleli a dali jsme tomu nějaký systém, a nakonec jsme je, jsme je pozvali. A co je třeba nejvíce zajímalo nebo překvapilo? Uh, já si myslím, že nejatraktivnější byla vyloženě účast na tom place při natáčení. Takže oni mohli přijet, přijet do barandovských ateliérů, mohli přijet na Bouzov a dokonce si zahrát v Komparzu. Mm -hmm. Takže vlastně spoustu z nich tam účinkuje a, a mají z toho vlastně super vzpomínky. Z naší strany potom tam za, zase jako. Probíhal nějaký servis, kdy jsme s nima komunikovali, mohli se vyfotit s herci, mohli mít podpisy a tak dále. A myslím si, že jsme si to vlastně vzájemně strašně užili. A procházeli portály? Ano, ano, <laughs> ano. Procházeli, procházeli i portály, ano. Pojďme si říct něco o tom, jak se vlastně tvoří vůbec filmová hudba. Je rozdíl skládat pro film než třeba pro zpěváka? Je tam rozdíl? Určitě, protože filmová hudba se skládá na obraz. To znamená, že já musím dostat střihnutou scénu, nejlíp už tak, jak skutečně bude, aby se tam už nic neměnilo. A vlastně v přímým, nechci říct přenosu, ale, ale vlastně přímo, jak mi jede ten obraz, tak k tomu já skládám tu hudbu. A je vlastně to navíc o diskuzi s režisérem, protože ten vždycky řekne, hele, potřebuju tam takovouhle atmosféru, Představuji si takovouhle emoci, anebo naopak já přijdu a nabídnu. Hele, přijde mi, že tahle zvuková paleta by tam fakt se děla hezky a co na to říkáš. a Vždycky je to o té diskuzi a potom tu, potom jdu skládat. No. Je to o diskuzi ve dvou lidech nebo potom třeba je, konzultujete ještě někam někde dál? No, nekonzultujeme, ale při jedničce to bylo vlastně uh, o velké diskuzi, protože jsme vlastně s Petrem hledali ten jazyk a ve dvojce už vlastně tolik to neprobíráme, protože už ten jazyk známe. Ale mně se hrozně líbí jedna, jedna věta, kterou mi jsem řekl Neil Gaiman jako spisovatel. Uh, on má nějakého mentora a říkal mu v jeden moment, já už jsem se naučil psát knížky. A to už byl slavný. A, a, ten, a, psal zrovna nějakou knížku přitom. A ten jeho mentor mu říká, no nenaučil, ty se naučil psát tu, kterou teď píšeš. A tím musí říct, že to je úplně stejný, protože pro každý film hledáte nový jazyk, Výrazově. A začínáte vlastně od začátku? A začínáte vlastně od začátku, hmm. ale tím, že tohle je druhý díl, tak já dost navazuji na to, co bylo v prvním, akorát to samozřejmě stejně jako celý ten film je žánrově posunutý, tak i já to žánrově posouvám. Když poslouchám ty skladby, tak před sebou vidím velký orchestr, hmm. ale vy ho před sebou nemáte tak úplně. Ne, já mám před sebou klaviaturu, dva monitory, a dva repráky a sluchátka. A vlastně dneska je to tak, že pokud není zbytí, což znamená, pokud nemáte ohromný rozpočet, tak nemáte možnost nahrávat s živým orchestrem. Na druhé straně je neuvěřitelný, jakým způsobem vlastně postoupil vývoj samplů, to znamená zvukových bank, který ten orchestr nahrazují. Na jedné straně je to hrozný, protože muzikanti tím přicházejí po práci. Chtěla jsem to říct, ano, si, ano. Je to tak. A musím říct, že ale jako ve spoustě věcech se ty banky pořád nevyrovnají orchestru. Mm. Ale na druhé straně v mnoha věcech jo. A v mnoha věcech hlavně ten divák už je na to zvyklý a vůbec o tom neví. Protože v zahraničních snímcích často je to takzvaný jako hybridní soundtrack. To znamená, že tam máme jak živý orchestr, tak ale vlastně i ten software. A to je vlastně stejný, je to v princezní zakleté v čase jedna. Tam jsme to taky kombinovali, no a ve dvojce taky. Ve dvojce a ta bude mít tedy premiéru, znovu slavnostní premiéru 8. listopadu a od 17. listopadu bude pro diváky v kinech. Ano. A naším hostem byl Lukáš Daniel Pařík. Já vám za to moc děkuju. Já vám taky děkuju. Alex a host.